Tak. Dobré odpoledne, milovaní. Vím, je to horko venku a uvidíme, jestli ještě bude přicházet tu. Dneska budeme se pomodlit krátce před Pánem a odezdávám toto čas němu. No, drahý nebeský Otče, moc děkuji za to nádherný čas, který nám dával dneska společné, aby skrze tvého Ducha Svatého, aby my jsme měli otevřené srdce, uši a oči, aby může vidět všechno skrze tebe. Pane, já to moc děkuji, aby jsi dával čest a slávu tobě, aby ty, Duch Svatý, bude ten dokonalý učitel dneska. Jenom používat mě pro tvé slávě. Prosím je tvé jméno Pána Ježíše Krista. Amen. Amen. Tak, tématu dneska je souhlasit s Bohem. Stalo se vám to, když chcete souhlasit s nikým a nedohodnete se? Je to těžké, že? Protože každýho má svůj názor. Já vám řeknu to tak, Bůh nemá názor, Bůh má pravdu. A to je ten velký rozdíl. A my potřebujeme si uvědomit, my nechceme jednat jako obyčejní lidé, kteří žijí na tento svět. Máme se jednat jako Boží děti. Efeským 5. kapitolu, myslím, je to první nebo druhého verši, je podobovat Krista. A myslím, 1. Korinským 2.16 říká, aby jsme měli Kristova mysl. Aby jsme byli víc jako On. Já už to vidím dneska, je problém dneska s lidmi, větší hádky a problémy dneska schází z důvodu, se nedohodneme. A i většinou lidí jako křesťan, a i s Bohem. Protože Bůh tu říká něco, má svůj přikázání a říká, toto nedělej. A co vlastně děláme? Nejsme ducha a jsme tělo a jdeme proti Boha. Musíme si uvědomit, nebo my jsme to zkoušeli teďka nějaké různé překlady a když to najdeme podobné, souhlasit s Bohem. Je to, pojďme do kniha Job, 22. kapitol, verš 21. A budeme přečíst. Jen s ním důvěrně stýkej a užívej pokoje, dobro ti skrze to bude vzcházet. Ano. To znamená, krátce řečeno je tak, ten moment, když my budeme souhlasit s Bohem, co říkám, že své písmo, pokoj přichází, poženání přichází. My musíme uvědomit, náš způsob, jak děláme věci, nebo co řekneme, to není vždycky pravda. Tak, pojďme do ten dalšího snímek tady. Začíná to se s Božím slovem. Tak, Jan 17:17 je to napsáno, slova je pravda. A my potřebujeme uvědomit, co to je pravda. A vám na to něco řeknu. Pravda nejsou jen fakty. Pravda je, to je stanované, tak to je a tak to má být hotovo. Nejde vlak. Protože fakty můžu změnit. Například máte fakty evoluce. Je to fakt pro někteří lidi, ale není pravda. Protože oni zkoumali spoustu věcí a říkají, no, my už máme důkaz, ale není žádný důkaz, to je jenom fakty, možná je, možná ne. To znamená, pokud chceme souhlasit věci s Bohem, musí u slova. Nespolíhaj na vaše rozum, vaše zkušenosti, vaše kamarády, dokonce i váš pastor. Najdete sám ve slově. Pokud je to tam, je to pravda. Sice je to ano, amen, můžu to říct toho tak. Budeme na ty verše, budeme přečíst ty verši, protože aby to lidi může slyšet, co je přesně napsáno v Božím písmu, a neslyšet, no, Randíku říkal to, ne. Pojďme do slovo a budeme přečíst na hlas. Jan 17:17. Ano. Posvěd je v pravdě, tvé slovo je pravda. Okay. A co ještě je pravda? Ježíš. Amen. Já jsem ta pravda, cesty i život. To znamená, slovo Ježíš nemůžu to rozdělit. To je ten prvního 3 verše na Evangelium podle Jana 1. kapitola, slovo stal tělem. Je to tak? To znamená, my víme,
co je všetko písmo, je o Ježíš. A Ježíš je tá slovo. Poďme dál do Lukáš 21. kapitoly 33. Nebe a země pominou, ale má slova jistě nepominou. OK. To znamená, my víme o tých posledných časy, nechci rýbať do toho, ale my víme, všetko pomíná na tento svět. Amen. Všetko. Ale okrem Bůh, jeho království a jeho slovo. A to je jediná věc, která bude nám zůstávat v našem životě, je Boží slovo. A pro mě to znamená, my musíme mít tu slovo v srdce. Amen. Slovo musí být u úst. Slovo musí být neustále se tam, Pane, já se souhlasím s tebou. A pokud například máte nějaké pokušení, vy můžete rozdělit, co to je dobré, co to je zlé. My to víme. Duch Svatý to vám ukáže. On je ten vůdce, on je ten pomocník, on je ten advokát, on je ten paraklet. On přijde říká, to nedělej. Proč? Protože on to světí tvůj duch. A co je ve tobě, je Duch Svatý. A pokud Duch Svatý je dokonalý a on je ve tvé ducha, to znamená třetího z vás je dokonalý. Amen. A to znamená, my přijímáme tu pravdu, je to ano, amen. A problém je náš tělo, náš požadavky těla. Chci, dělám a nepřemýšlím o tom. A potom my to víme, proč se nám nedařilo v životě. Z důvodu, my jsme nebyli poslušní v jeho slovo, v jeho pravdu. A víš co, já věřím tomu tak, pokud Bůh je dobrý tatínek, jak je, to znamená, on myslí to nejlepší pro nás. Nedělej to, protože ty bude ti škodit. Nejenom ostatní, ale ty sám. Rozumím? To znamená, najdeme nějaké věc, Pane, já to vidím ve tvé slovo, ty to říkáš toto. Je to pro tvůj dobrotu, aby já budu poslušný tobě? Ne, to je pro náš dobrotu. Aby ta požehnání se stoupí na našem životě. Pojďme do Žemanov 1. kapitoly 16. Nestydím se za evangelium, neboť je to Boží moc k záchraně pro každého, kdo věří, předně pro Žida, ale i pro Řeka. OK. Tak znamená 3 věci teď. Prvná věc, Boží slovo je pravda. Druhá věc je věčné. Třetí věc je mocné. To znamená, pokud máme toto v našem, a my uvědomí toto v našem životě, ta Boží pravda, tu věčnosti a ten moc, není to jasné, proč je to napsáno v Marek 11. kapitola, verš 22 až 24, na cokoliv budete prosit ve mé jméno. A myslím, je to Jan 14 a Jan 16, 23. Na cokoliv budete prosit ve mé jméno. A co říká dál? Dávám. Je to tak? To znamená, musíš najít nějaký souhlad. Bože, ty to říkáš. Víš, co dělám já občas? Já to stojím a kráčím a otevřené písmo, čtu žálmy nebo něco. A my jsme četli dneska ráno, že jsem byl toho tam a já se modlím ze svou sekretářku každý den, otevřené písmo a četli jsme žálm 118. A to je ten den, který Hospodin stvořil. Radujeme se. A potom dál ohledně poženání a tak. A říkám, Bože, a ty stvořil tento den, Pane, ty to říkáš, já budu to radovat, já budu toho spoléhat na tebe. Sice jsem unavený, mám starosti jak na Habadeje, ale radujeme se, amen. Občas je to těžké. Dobré, další věc. Modlitba. Pojďme do Matouš 18 kapitola, verš 19 až verš 20. A přemýšlí o tom, proč máme se modlit. My se modlíme, aby naše modlitbě bylo souhlasem s Božího písma, aby on může říct, ano, slyším tě, ano, souhlasím se, a potom, když my říkáme svůj amen, stane se to. Amen. Prosím, Mirko, 18. Amen, opět pravím. Shodnou-li se dva z vás v zemi v jakékoliv věci, o níž požádají, stane se jim od mého Otce, který je v nebesích. Neboť kde jsou 2 nebo 3 shromáždění v mém jménu, tam jsem já uprostřed nich. Víš, jak můžeme to verš velmi častěji, z důvodu je, já věřím na modlitba souhlas.
Ten moment, když my se modlíme a my se souhlasíme. Když se modlíme s Aničkou ráno nebo i večer, my se odsouhlasíme to, co jsme se na to modlili. A když můžeme říct naše amen, je naše amen, Pane, ty to říkáš, my to věříme, a co se stane. To znamená, najdi si nějaký další věřící člověk, říkal, tamhle ten člověk říkal, odsouhlasíme na nějaké věci. A ten moment, když jste odsouhlasili spolu, společně, před Bohem, Bůh říká, já budu naprostřed vás. To je napsáno na to. Amen. Už já to vidím, vy jste dohodli, říkám to správně, jste dohodli se, že vy chcete modlit, vy modlíte moje písmo, já jsem naprostřed vás. A cokoliv nestane. Důležitá věc. Marek 11. kapitola, verš 22 až verš 24. Ježíš jim řekl na to, mějte víru Boží. Amen, pravím vám, kdo by řekl této hoře, zvedni se a vrhni se do moře a nezapochyboval by ve svém srdci, ale věřil by, že co říká se děje, bude to mít. OK. Budeme zpátky na tu základu, co máme. Pravda, věčné, mocný. Pamatujte si na to. Boží slovo je pravda, je věčný a je mocný. A ten moment, když budeme to prohlašovat ze své úst a věřit v našem srdci, podle Římanů 10:9, znáte tento verš, že ti, kteří budou vyznávat ze své úst, věřit ze srdce, Bůh přišel, Ježíš smrti, bude spasen. Používat toto jako dobrý uhelný kámen, dá se říct, do vašeho stavby, a potom na tom budeme postavit Boží pravdy. A vy můžete říct na cokoliv do vašeho situace, hoře, problém, vyjdi do moře. Amen. Máme autoritu. Já teďka poslouchám v autě, já poslouchám C.S. Lewis. A to byl C.S. Lewis, on napsal znáš ten C.S. Lewis? C.S. Lewis, on napsal Narnia, toho tam, byl křesťan. On napsal spoustu knihy, křesťanské knihy, a já poslouchám na audio. To má takové zjevení, jestli jsem neslyšel nikdo na světě, který má takovou hlubokou zjevení z písma, ale nemluví od kapitola verše, ale mluví ty hluboké věci, například ohledně, dneska slyším od duchovní bitva. A takové věci jsem ještě neslyšel v životě. Takové hluboké věci. Ale už já rozumím Boží slovo, znám Boží slovo, já už to vidím všechny, kdy on mluví, kapitola a verš, ale on nepoužívá, ale já už to vidím přesně, to je nějaké vysvětlení. Nádherně. Potom jsem začal uvědomit jedna věc, že on říkal, například dnes, on říkal, podat si Bohu, aby může, říkám to správně, užívat vaši autoritu v něm. Jinak ďábel bude ukrást a bude vás zklamat, nebo podvádět, to není pravda. Máme autoritu. Amen. A víš proč? Protože pokud to slovo je mocný, který je moc, potřebuje autoritu. Je to tak? Je tak vláda. Máme nějaké vláda, máme nějaký prezident, ten prezident má moc a má autoritu. Je to tak? To znamená, to je stejné jako my, jako křesťany. Pojďme do Jakub 5. kapitola, verš 15. A modlitba víry zachrání nemocného a Pán ho pozvihne. A jestliže se dopustí hříchu, bude mu odpuštěno. Když budete modlit za někoho, ale možná i sám sebe, vy potřebujete uvědomit, je Boží slovo bude pracovat ten moment, když budete věřit. Amen. Nejenom když budete prohlašovat, ten moment, když budete věřit. To znamená, pokud někdo je nemocný, já věřím, Ježíš, skrze jeho ranama jsme byli uzdraveni. Nebo ten Matouš 8:17, když říká, Ježíš prošel kolem různého měst a tak dále a uzdravoval všechny lidi uzdravoval, všechny. A znamená, pokud ten Ježíš je ve mně, já budu říkat, Pane, já souhlasím s tebou, ty jsi tam šel, v různých městech si skládá na ruce a všichni byli uzdraveni.
možná přijde hned, možná přijde později, já nevím, jako možná bude nějaké uzdravování, ne zázraky, ale používat tu autoritu, souhlasím s Bohem. Vždycky udělat to tak, jak to je můj způsob, Bože, já nepřicházím ze své autoritu, já přicházím ze své autoritu, co říkáš ty. Skládat ruce na nemocný a bude uzdraven. Vymětat démony, mluvit nový jazyce. To je jeho mandát, který nám dává. To není jako dobrý náklad. Víš to, náhodou, když máš čas skládat ruce na toho, ne, dělej, to je příkaz. Amen. Pojďme dál. Jeho největší přikázání. Pojďme přečíst to, protože každý potřebuje znáš tento verš. Pamatujte si tento verš, Matouš 22, verš 37. On mu řekl, miluj Pána svého Boha celým svým srdcem, celou svou duší a celou svou myslí. Dál. To je největší a první přikázání. Druhé je mu podobné. Miluj svého blížního jako sebe samého. Známe tento, že? Stalo se vám, že my víme tento verš, Pán říkal, dokonce je to Luk 6, říká milovat tvůj nepřátele, a nepůjdeme tam dneska, protože já věřím, tomu máme až už, máme stačí, co máme, milovat svůj nejbližší. Amen. A občas, kdo je tvůj nejbližší? Každýho z vás kolem nás, soused, práci, všude, milovat jim. A víš, co to znamená milovat, když někoho ti škodil, promlouval tě, zradil tě a má ještě ho milovat? Neřek mi, toto je jednoduchá věc. Bez Ducha Svatého je nemožné, ale s Duchem Svatým je možné. To znamená, já potřebuji srovnat svůj myšlenky s Bohu a říct, Bože, ty to říkáš, máme ho milovat. Někdo mi to teďka zradil, dělal mi takovou špatnou věc teď. A víš co, já jsem se rozhoval ze svém srdce, budu se na něho modlit a ženat. Sice já mám ještě žalobu na něho, ale to nevadí, to je druhá věc, můžeme mít spravedlnost, že? Ale rozumíme, co to vlastně říct? Máme ho modlit a ženat. Protože já můžu mít jiné myšlenky, že? No, poslám, že je Ukrajinci a je to, že? To není láska, že? Tak, důležitá věc, toho musí být centrum našeho souhlasu a souladu s Bohem. Pokud nemáš toto, já vám něco řeknu velmi otevřeně. Pokud nemůžu ho milovat, nemůžu ho odpustit. Přemýšlej o tom. Jsou dvě věci dohromady. Koloským 3. kapitola mluví ohledně našeho charakteru, jak se máme scházet k lidem ve světě. A i další křesťané. Dvě slovo tam, milovat, odpustit. Milovaný, já neříkám, je to jednoduchá věc, ale já jenom vím toto, že potřebujeme udělat. A pokud to neuděláme, škodíme i my sami. Nejenom my, a my sami. Protože hořkost, potom neodpuštěný vztek a potom co? Přichází poženání? Nepřichází. Víš co? Podat si k Bohu. Říká, Bože, já neumím, ale Pán říká, ale já umím. Já ti dávám, co já mám. Já ti dávám k tobě, kousek ode mě ti dávám. Já to složím k tobě, to tvoje srdce a můžeš. Teďka ty si souhlasí s Bohem. A víš co? Možná se stalo se vám, já vím, Mirkovi příklad, tak a velmi těžké odpustit některé lidi, ty jsou droutí v hlavě, že? Denní a v noci. A máš toho milovat. Stalo se vám taky? A nevíte vážně. Rozumíme se? Ale Boží přikázání to je ten první místo, milovat. Pojďme dál. Kráčet s Bohem. Já jsem zvědavý, jak máte vy ten verš. Amos 3:3. Je to dobrýho verš toto.
Je to někde tam ve starém zákoně, že, Mirko? To není moc daleko z toho nového zákona, myslím, že Jonáš, Obedaja, a je to pod Joel. Najdeš kniha Joel, a běž to Amos, 3. kapitola. Nenajdeš? Teda Amosu. Amos. Jo. Znáš to, Jo, mám. Máš? Už je tady Amos. Ty jsi na knihe zjevený. Zajímavý. Amos. Je to malý, je to jenom... Jo, tady Amos. Amos, ok. No vidíš, co ty máš už označené tam v Biblii. Cici, ano. Což pak půjdou spolu dva, aniž by se sešli, aniž by se domluvili. Ano. Pokud chcete kráčet s Bohem, musíte být v souladu s Bohem. Vy nemůžete říkat, já jdu od své sestry a já mám Boha, znám Boha, ale nejsi v souladu. A Pán ti říká, poslouchej, pokud chceš kráčet se mnou v duchu, ty potřebuješ souhlasit, co říkám to já. A s můj způsobem to uděláme. Ne svůj nebude moc fungovat. Vždycky na tom počítej. A Galackým 5:16. Říkám však, duchem choďte a žádost těla nedokonáte. Jo. Co mám vám říct? Víš co, na ten stejný verš, pojďme do verš 24, Galackým 5:24. Ti, kdo patří Kristu Ježíši, ukřižovali tělo s jeho vášněmi a žádostmi. Amen. Jste ukřižovali to? Ne všechno, že? To je dlouhý doba umírací věci, že? To je na LDMC. Asi to tak. Mi jde o jedna věc, postoj a rozhodnutí. Já se rozhoduji se zkrátit s Bohem. Ostatní, to je rozhodování a můžu to říct nahlas. Bože, a neslibuji ho, Bože, pomoc mi, aby můžu zkrátit s tebou každý den a souhlasit s tebou na všechno, co vlastně myslím, mluvím a dělám. Pokud že ne, víš co, ty máš otevřené srdce a mysl pro ďábel. A svět. Bude vás broutit v hlavě, no svět to dělá, to můžeme, jak já dělám. Pozor na to. Souhlasím s Bohem je kráčet s Bohem. Další je souhlas, nevím, proč mi máme obraz tady, zmyslo. Souhlas v manželství. Efeským 5, verš 22 až 25. Zde se dívejte na to, jak to vidí Bůh. Ve manželství můžete mít jakýkoliv názor, ale k konci z toho můžu říct, jak na to vidí Bůh. Pojďme to přečíst. Ženy, podřizujte se svým mužům jako Pánu, neboť muž je hlavou ženy, jako je Kristus hlavou církve, on je zachráncem těla. Ale jako církev je podřízena Kristu, tak i ženy ve všem svým mužům. Muži, milujte své ženy, jako i Kristus miloval církev a sám sebe za ní vydal. Myslím, že to je takový rozpis práci, že? Co máme dělat. To je jak doma, že? Ty budeš vysávat, ty budeš umývat nádoby a ty budeš prát a želit, že? Asi to tak možná. Ale mi jde o jedna věc, že každého z nás máme nějaký úkol. Ale jak si dělat své úkoly, čistý své domy před Bohem. To dělám. Nejenom myslím, ale dělám. Pokud to nedělám, já nebudu líbit Boha. Jeden způsob můžu líbit Boha je víra. Pane, já věřím, to říkáš, to dělám a budeš mi žehnat. Dneska umíral takovou milý bratři. On měl 90 let, Jimmy Swaggart. On byl člověk, který sloužil Pánu 70 let.
Nikdo neslouží 70 let na celém světě, to znám. A já mamíko ho miluju, protože si koukám na něho každý den. Jsem hodně se naučil od něho posledních 10 roků. Nádherný bratr a má velkou službu po celém světě. Ale já jsem to viděl že to je muž, jednokrát v životě padal, že? Ale Pán mu dával takovou milost. Ale toho ho vidím, všecko, co káže slovo, že to je ta krmivo, co já mám každý den a skrze toho já žiju. Já nechci žít jinak. A je to způsob života. Je to životní styl. Ty se rozhodneš. Ty můžeš rozhodovat, ano, Pane, chci žít pro tebe, jak chci být souhlasí s tebou na to všechno. V manželství, v kamarádství, v práci, kdekoliv, s dětma. To je takové věc, co potřebuješ víc, co může to na tom rozhodovat. Tak, na uzávěr. Souhlasíte s Bohem skrze jeho slovo. Pravdu najdeme jen v Boží slově. Víte co? Je to dobré, máme lékaři, máme advokáty, máme profesionální lidi, to je všechno výborné, ale vám něco řeknu. Oni můžou zmýlit, ale Bůh nikdy. To znamená, pokud je takové věc, které je nevyléčitelné, není vylečitelné, vy můžete říct, Pane, spolíhám na tebe. Pane, ty jsi ten uzdravovatel. Pane, ty jsi můj advokát. Pane, děkuji tě. Rozumíme, co vlastně říct? Vrát zpátky k základu Božího písma. Každý den se modlíme slovo. Milovaní, to já už to vidím, jako málo lidí to vlastně dělají. Otevři si písmo, najdi si cokoliv, verš nebo něco a říká, toto je pro mě. Udělejte si osobní. Otevři to písmo. Víš, co to je dobrý verš, to o tom přemýšlím. Koloským 1. kapitola, verš 9 až 13 například. Nebo 1. Jana, 5. kapitola, verš 13, 14 až 15. Ber ty slovo, to je pro mě, to je dopis napsaný ke mně. A jak se používá toto osobně do mého situace. Modlit si slovo. Víš, co je dobré, jak se má začínat? Modlit si žálmy. Například začíná už žálm 1. A udělej si nějaký osobní, udělejte ten celý žálm osobní. Je to mě. Já jsem ten člověk. Požehnaný ten, který dá. Amen? Amen. Ve souhlasí s dalšími věřící. Vy jste měli modlitbu dneska, že? Asi to tak. A na co vy jste se modlili, vy jste všichni říkali amen. Co znamená jedna věc? Vy jste všichni odsouhlasili. Vy jste souhlasili, ano, my se modlíme za národ, na naše město, naš sbor, naše rodiny a tak. A ten moment, kdy jste říkal amen, víš, co to je? Vám máte potvrzený, ano, je to tak. To je občas, jak jste možná stalo ty, jako pastor Mirek, že lidi přijde a se modlíme a říct amen a potom říká, potom 5 minut zpátky oni vrátí říká, může se nám modlit a co necítím. Modlitba nejde od citu. Modlitba jde o víru. Amen. Jak máte víru v srdce. Okay? V manželství, souhlasí v manželství. Já věřím tomu, je určitě nějaké cesty, kde najdete v manželství, které můžete říkat, dívej se, já potřebuji vědět, ať jsme na stejný stránek, na stejný názoru, jak to má být. Kamarádství to stejný. Aby tam byl trošku selský rozum, když můžete říct to tak. Ale skrze Boží slovo. Odpuštění a láska a poslední denně kráčení s duchem. Milovaní, udělej si rozhodování dneska, uděláme za chvilku nějaký čas na modlitbu, udělej si nějaké rozhodování dneska, jak se kráčet s duchem. Už mám dost kráčet tam způsobem svůj já, tělo, požadavky a tak dále, se rozhodovat, jak se souhlasit s Bohem. Pokud Pán mi říká, mám dělat to tak to dělám. Amen. Ale nedělej to sám, ale pomocím Duchem Svatým. Amen? Amen.
Amen.